V polovině 90. let začala v Americe revoluce ve sportu. Byla způsobená baseballovou stávkou, nechutí adolescentů se věnovat klasickým sportům a spourou proti zvyklostem rodičů. X Games jsou extrémní hry, které vznikly z pouliční zábavy teenagerů od roku 1995, jsou pořádány nejméně dvakrát do roka jako letní a zimní. Popularita těchto her mezi mladou generací dnes zastínuje i slávu olympijských her. Namáhavost a umění zvládnout jízdní techniky jsou pro každého v kategoriích extrémních sportů limitovány věkem. Prozatím jedním z nesoutěžních odvětví je extrémní žehlení. Jde o sport a umělecké představení, při kterém lidé přinesou žehlící prkno do neobvyklých míst a vyžehlí několik šatů. Odborníci tvrdí, že se jedná o kombinaci napětí a venkovní aktivity s uspokojením za perfektní vyžehlenou košili. Pro Z1 Aja Bufka.